to roztočila, ta se to mám osmí. Tak my vás zdravíme z cirkusu Paciento v Olomouci 2022. Překvapovali tím, jak vlastně do toho šli. Je to tak. Ano, bellissimo, grande, good, das ist gut, very good, very good. Máš spoustu skvělých nápadů, jsi děsně vtipnej. Hodně jsem se nasmála díky tobě. A jsem strašně šťastná, že jsi na sobě tak hodně zamakala. Ondra Ondia! Balí, nebolí balí. Thank you.